Požehnanou sobotu. Blessed Sabbath. Happy Sabbath. I just want to thank everyone for coming here today. Chtěl bych vám všem poděkovat, že jste sem dneska přišli. God has been really good. Bůh byl velice dobrý. And I know that sometimes the devil tries to discourage us. A vím, že občas se nás ďábel snaží odradit. But we serve a greater God. Ale my sloužíme většímu Bohu. And I know even before coming here today, a vím, že i než jste sem dnes přišli, yesterday I developed a fever. A i než jsem sem já přišel, tak včera jsem měl horečku. And I thought I was going to be really sick today. A myslel jsem, že dnes budu velice nemocen. But I had many people praying for me last night. Ale hodně lidí se za mě včera modlilo. And although today I feel a little bit off, a i když se cítím trošku mimo, God has given me strength. Amen. Bůh mi dal sílu. Amen. Amen. So today, can you tell me what topic we're going to be talking about? Takže můžete mi dneska říct, o jakém tématu se budeme bavit? Music, yes indeed. Hudba, ano. Hudba. And music is one of those things that in the church often it can be very controversial. A hudba je jednou z těch věcí, které v církvi může být velice kontroverzní. Why do you think that is the case? Proč si myslíte, že tomu je tak? Because if music wasn't controversial, protože kdyby hudba nebyla kontroverzní, would we really be in a great controversy? Byli bychom opravdu ve velkém sporu. If music didn't matter to Satan, kdyby na hudbě nezáleželo Satanu, if music didn't matter to God, a kdyby na hudbě nezáleželo Bohu, then there would be no controversy. Tak by žádný spor nebyl. But we know obviously music has power. Ale my víme, že hudba má sílu. But before we get into our presentation today, I'd like to share a few things. Ale než se vrhneme do dnešní prezentace, rád bych s vámi sdílel pár věcí. Give you an idea about myself. Trošku bych vám dal nějaký představy o sobě. Představil se. So in Australia, I run a ministry called Videa Destiny. V Austrálii vedu služebnost, která se jmenuje VR Destiny. We have a board of directors and we do a lot of ministry activities. Máme tam představenstvo a děláme hodně služebností. And one of these ministry activities deals with music. A jedna z těchto aktivit je o hudbě. And on the next slide you'll just see some of our logos. A na dalším slajdu vidíte některá z našich log. But today I'm going to share a little bit about myself so you get to know me. A dneska vám ukážu něco o sobě, abyste mě trochu poznali. I am from a beautiful country called Brisbane, Australia. Já jsem z krásné země, která se jmenuje Brisbane, Austrálie. It's not as beautiful as Czech. Není tak krásné jako Česko. But we do have nice mountains. Ale máme hezké hory. The good thing about Brisbane is 1 minute you can be in the mountains. Dobrá věc o Brisbane je, že 1 minutu jste v horách. And then 10 minutes later you can be at the beach. A už za 10 minut můžete být na pláži. So we do have good beaches. Máme tam pěkné pláže. I'm someone who always likes extreme sports. Já jsem vždycky měl rád extrémní sporty. So I ride motorbikes. Jezdím na motorce. I do some kite surfing. Dělám kitesurfing. I like to climb mountains. Rád lezu po horách. And I always like water. A vždycky jsem měl rád vodu. But one of the biggest adventures in my life has been our new little baby. Ale jedno z největších dobrodružství mého života bylo naše malé dítě. That has been my biggest challenge yet. To byla zatím největší výzva. The translator at Friedrich Mistek Church once told me. Překladatel ve Frýdku místku mi řekl. He said sometimes Czech men have very serious faces. Někdy mají čeští muži velice vážné obličeje. But he said if you want to make a Czech man smile, ale když chcete, aby se český muž usmál, show him a little baby. Ukažte mu malé děťátko. But anyway, that's just a little bit about me. Tak to je trochu o mě. So why do I do these presentations? A proč dělám tyhle prezentace? Well, I'll take a few moments to share why. Ukážu vám teďka během chvilky proč. Romans 16 verse 17 to 19 says. V Římanům
v 16. kapitole, verš 17 až 19 říká: Vybízím vás, bratři, abyste si dávali pozor na ty, kdo působí roztržky a pohoršení proti učení, kterému jste se naučili. Vyhýbejte se jim. So God teaches us that we're to fill our lives mostly with good. Bůh nás učí, že bychom měli své životy naplnit hlavně dobrém. And we're only to have a simple knowledge of evil. A abychom měli jenom základní znalost zla. But God still wants us to understand Satan's tactics. Ale Bůh chce, abychom rozuměli taktikám satana. So we will not be deceived. Aby nás nezmátl, neoklamal. Ephesians 5:11 states, Efeským 5. kapitola 11. verš říká: have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Vybízím vás, bratři, abyste si dávali pozor na ty, kdo působí roztržky a pohoršení proti učení, kterému jste se naučili. Vyhýbejte se. Omlouvám se. So God wants us to... Nemějte žádnou účast na neplodných skutcích, my spíše je usvědčujte. So God wants us to understand the enemy's plans as well. Bůh chce, abychom rozuměli plánu nepřítele. And I've been involved in this industry. Já jsem byl v tomto biznise. And the Lord has allowed me to see some of those plans. A Bůh mi umožnil vidět některé z těchto plánů. That I may share with you today. A já dnes mohu s vámi sdílet. And sometimes, especially this first presentation, a někdy, hlavně tato první prezentace, can seem a little negative. Může vypadat trochu negativně. But it gets better as we go through. Ale je to lepší, jak to pokračuje. So bear with me for the first presentation. Takže se mnou vydržte během té první prezentace. You see, sometimes it may seem like this can have a negative message behind it. Někdy to může vypadat, že zatím je jenom negativní zpráva. But the average person will listen to something like 5 to 10,000 sermons in their lifetime. Ale průměrný člověk slyší během svého života asi 5 až 10 tisíc kázání nebo přednášek ve svém životě. So technically this one presentation is only 0.11% of the messages you will hear in your lifetime. Takže technicky vzato, tohle je jenom 0,01% ze všech přednášek, které vy uslyšíte. Which means you'll only have a simple understanding of evil, like Romans said. Což znamená, že budete mít pouze malé znalosti, jak se říkalo Římanům o zlu. So let's get straight into this message. Takže pojďme rovnou k té zprávě. Right now I'm showing you a video. Teď vidíte video. And I want you to pay particular attention and tell me what symbols you see in this video. Chci, abyste dávali pozor a řekli mi, jaké symboly v něm vidíte. This is from a lot of different media video clips. Tohle je z různých videoklipů, z různých médií.
Okay, so tell me, I want you to let me know, what symbols did you see a lot of in those videos? Takže povězte mi, jaké symboly jste viděli v tom videu? What's that? You saw a lot of, be very simple about it. What kind of pictures did you see? Úplně jednoduše, jaké obrázky jste tam viděli? Jedno oko a druhé pyramidy. Pyramid? Yep. Pyramidu. You saw a lot of people doing eye symbols and things like that, right? Hodně lidí dělalo symboly s okem. And as you look into the music industry, you'll find that throughout the music industry, these symbols are used a lot. A když se rovnáte na hudební průmysl, tak zjistíte, že takové symboly se tam používají hodně. And often you have to ask yourself why. Tak se můžete zeptat sami sebe, proč? And often the music industry portrays out that it's very glamorous. Hudební průmysl často říká, že to je velice okázalé. And often it creates a picture that there is, if you go into this industry, you will have a very beautiful life. A často nám ten průmysl říká, že když se do něj vrhnete, tak budete mít nádherný život. You will have lots of friends. Budete mít spoustu kamarádů. You will have lots of money. Spoustu peněz. And life will be good. A život bude dobrý. But what isn't being told to many people is there is a dark side to this industry. Ale co mnoho lidí neví, je, že tam je taky temná strana toho průmyslu. Ellen White states, Ellen Whiteová říká, zvláštně v těchto posledních dnech se zaměřujte na to, aby se zmocnil myslí mladých lidí, aby převrátil jejich myšlenky a rozvášnil jejich vášně. So Satan has a special work in these last days to reach the youth. Satan má v těchto posledních dnech plán zaměřit se na mladé. Especially in God's church. Hlavně v Boží církvi. And I was one of these youth. A já jsem byl jeden z této mládeže. When I was young and I was in school, když jsem byl mladý a byl jsem ve škole, I had a dream. Měl jsem sen. And I desired nothing more than to make it successful in the music industry. A nic jsem nechtěl více, než být úspěšný v hudebním průmyslu. I put all my effort and energy into trying to succeed. A tak jsem dal všechnu svoji snahu a energii do toho uspět. Eventually I was picked up by a company called Cybersonic Dance Company. Nakonec si mě vybrala společnost, která se jmenuje Cybersonic Dance Company. And I began to do a lot of dancing in the nightclubs of the world. A tak jsem hodně tančil v různých nočních klubech po světě. And we started to become well known in the Australian scene. Tak jsme byli postupně docela známí v australské scéně. And eventually I always had a passion for singing. A také jsem vždycky měl vášeň pro zpívání. I remember singing from a very early age. Pamatuju si, že jsem zpíval od brzkého věku. So I began to audition for many of the famous TV shows you may see these days, like Australian Idol and Pop Stars. A tak jsem se vydal do různých soutěží, které taky dnes vidíte, australský Idol nebo Pop Stars. I wanted to do whatever I could to succeed. A chtěl jsem udělat cokoliv jde, abych uspěl. And I actually made I don't know what you call it, a commitment to myself. A tak jsem udělal takový, říkejme tomu, závazek sám sobě. That if I hadn't succeeded in the music industry by the time I had reached 22, I would commit suicide. Že pokud neuspěju v hudebním průmyslu, dokud mi nebude 22, tak spáchám sebevraždu. That's how passionate I was about this industry. Tak moc mi záleželo na hudebním průmyslu. But the amazing thing is, God had other plans for my life. Ale úžasné je, že Bůh měl jiné plány v mém životě. And when I reached 22, a tak když mi bylo 22, God was watching. Bůh se díval. And I contracted a mysterious virus in my voice. A já jsem dostal nějaký zvláštní virus na hlas. And it actually caused my nasal passages to start to close. A tak se mi nějak začaly uzavírat nosní dutiny. And when I reached 22, I lost my voice. A když jsem dovršil 22 let, tak jsem ztratil hlas. I couldn't sing for many years. A nemohl jsem zpívat mnoho let. So I said to myself,
Luckily I didn't go through with what I said I would. I'm still alive. Tak naštěstí jsem neudělal to, co jsem se zavázal, jsem pořád naživu. But I said to myself, if I cannot live through my own dreams, I am going to live through the dreams of others. A tak jsem si řekl, když nemohu žít své vlastní sny, budu žít skrz ostatní. So I founded a record company called Varsity Records. A tak jsem založil společnost Varsity Records. And at first we started out with a small studio. A nejdříve jsme začali v malém studiu. And we began to record different artists. A nahrávali jsme různé umělce. But eventually we became well known and we began to hold our own auditions. Ale postupně jsme se stali velice známými a měli jsme... And we decided we'd make our own groups. Dělali jsme konkurzy a začali jsme zakládat vlastní skupiny. And eventually we formed two particular groups, one called Venom. A nakonec jsme založili dvě hlavní skupiny, jedna se jmenovala Venom. And one called Urban Touch. A ta druhá se jmenovala Urban Touch. And Urban Touch, you could say, were the cream of Varsity Records. A ty Urban Touch to byly ti nejlepší z té naší společnosti. The boy up the top there. Ten kluk tam nahoře. No. Neznáte ho? He's related to Brian McKnight. Je příbuzný Briana McKnight. Yeah, a famous American artist. Známý americký umělec. And so these boys we began to sing around Brisbane. A tak tito kluci začali zpívat po Brisbaneu. One of them even went to Asia to perform with Boys to Men, another big American group. A jeden z nich také se vydal do Asie, aby tam zpíval s Boys to Men, další významnou americkou skupinou. But one thing, like when you're in this industry, it also changes you. Ale když jste v tomto průmyslu, také vás to změní. You see, suddenly you want to hang around celebrities. Víte, najednou se vám chce být kolem celebrit. You want to get that status. Chcete mít ten status. And so a lot of times we were invited to private concerts. A tak jsme byli často zváni na privátní koncerty. Here's one by a group called Savage Garden. Tady je jeden od skupiny Savage Garden. And I got to meet different people in the industry. A tak jsem si říkal, různí lidé v tom průmyslu. Here's a couple of famous singing groups and movie stars. A tady jsou třeba různé filmové hvězdy, seriálové. And this industry also wants it. You want to become successful like these artists. A když to lidi potkáváte, tak chcete být úspěšní jako oni. You want to have the money. Chcete ty peníze. You want to have all the toys. Chcete všechny ty hračky. And so I began to chase this dream. Tak jsem zase začal následovat tento sen. And I began to buy all those toys and live in different resorts. A tak jsem si začal kupovat tyhle ty hračky a žít v různých rezortech. And even though I was getting gain from the world, a tak i když jsem získával spoustu života, inside I was feeling empty. Spoustu zábavy ze života, tak uvnitř jsem byl prázdný. But this industry has another dark side to it. Ale ten průmysl má ještě další temnou stránku. As you become more involved in it, čím více do něj ponoříte, the emptiness never fills your heart. Tak ta prázdnota vám nikdy nenaplní srdce. And then you begin to seek for answers in life. A pak začnete hledat odpovědi ve svém životě. Why do I exist? Proč tu jsem? Why am I not happy? Proč nejsem šťastný? I have all these things, but there's no love in my heart. Mám všechny tyhle věci, ale v mém srdci není vůbec žádná láska. And so while in this industry I began to seek for answers. A tak, když jsem byl ještě v tom průmyslu, tak jsem začal hledat odpovědi. And what I didn't realize was eventually this industry was changing me. A pak jsem si uvědomil, že mě ten průmysl mění. I was becoming involved in lots of alcohol and partying. Zúčastnil jsem se hodně party, bylo tam hodně alkoholu. Lots of drugs. Hodně drog. But as I was seeking for answers, I began to get involved in spiritualism and the New Age. A když jsem se zúčastnil tady do toho životního stylu, tak jsem se také dostal ke spiritualismu a New Age. And one thing a lot of people don't know about the music industry.
Ale jedna věc, kterou také hodně lidí neví o hudebním průmyslu, especially very high up, hlavně nahoře, is that there is witchcraft is a very heavy subject. že tam je hodně čarodějnictví, je to velice vážná věc. That many artists are into. A hodně umělců se tím zabývá. Actually, you will find almost most successful artists A přijdete na to, že skoro většina těch úspěšných umělců are into witchcraft. se zabývají čarodějnictvím. Now, I'm not saying this to discourage you. Já to neříkám, abych vás odradil, It's just true, as you'll learn today. ale je to pravda, jak se dnes dozvíme. Okay, so moving on. In that video, what were some of those things you saw? OK, takže jdeme dál. Co byly některé z těch věcí, které jsme viděli v tom videu? You saw lots of pyramids. Bylo tam hodně pyramid, You saw a lot of these eye symbols. hodně těch symbolů oka. Now, why do musicians put these symbols in their music? Proč dávají hudebníci tyhle ty symboly do jejich hudby? Well, I'm not going to be a speaker that goes into all these conspiracy theories today. Já dneska nebudu zacházet do všech konspiračních teorií. I'm just going to keep it simple. Držím to docela jednoduché. And today I won't be speaking. A dnes nebudu mluvit. I will let the artists speak for themselves and give you the answers. Nechám ty umělce, aby mluvili za sebe a ukázali vám ty odpovědi. The Lord led me to find this amazing quote by Ellen White. A Pán mě vedl k této úžasné citaci od Ellen Whiteové. And I want to ask you a trick question. A tak se vás chci zeptat na základnou otázku. Who is really the all-seeing eye? Kdo je to vševidící oko? Out of the pen of inspiration, she says. A tak Ellen Whiteová říká, jak nádherná byla země, když vyšla ze Stvořitelovy ruky, Bůh představil před vesmírem svět, ve kterém dokonce jeho vševidoucí oko nemohlo nalézt žádnou skvrnu. Tell me then, who is the only person that sees and knows all? Řekněte mi tedy, kdo je jediný, kdo vidí a zná všechno? God, yes. Ano, Bůh. God is the only person who is all-seeing. Ano, Bůh je jediná osoba, která všechno vidí. But tell me, who wants to be like God? Ale řekněte mi, kdo chce být jako Bůh? Isaiah 14 verse 13 says. A Izajášovi 14 se píše. A ty jsi řekl ve svém srdci, vystoupím do nebes na hvězdy Boží, vyvýším svůj trůn, usednu nahoře shromáždění na nejzazším severu. Na výsosti oblaku se vyrovnám nejvyššímu. So it is the devil that wants to be like God. Je to ďábel, který chce být jako Satan. He wants God's glory. Chce Boží slávu. So today I'm not going to say that these symbols mean the Illuminati or any of that. Takže dneska nebudu říkat, že ty symboly znamenají Illuminati nebo nic z toho. All I'm going to say is that Satan desires God's glory. Jediné, co řeknu, je, že Satan touží po Boží slávě. So he took something that belongs to God. A tak si vzal něco, co náleží Bohu. God is the I am. Bůh je ten já jsem. He is the one who sees all. On je ten, který vidí vše. And he tried to claim that glory for himself. Satan si to snažil získat pro sebe, tu slávu. But praise God, because tell me, who is our creator? Ale chválme Boha, protože řekněte mi, kdo je náš stvořitel? We know that doesn't matter what Satan does. My víme, že nezáleží na tom, co Satan dělá. In the end, God will be all in all. Nakonec Bůh je všechno ve všem. Amen? Amen. So, why does Satan do this? A proč to Satan dělá? Well, we won't go into some specifics today, but I want to tell you that this very day we are living in a great controversy. Nebudeme do úplných detailů, ale chci vám říct, že dnes žijeme ve velkém sporu. We are in a very real battle between good and evil. Jsme ve velice skutečném souboji mezi zlem a dobrem. Ellen White actually says the battles waging between the two armies
are as real as those fought by the armies of the world. A Ellen Whiteová říká, že boj, který zuří mezi těmito dvěma vojsky, je právě tak skutečný jako boj, který svádějí vojska tohoto světa. Can you just picture those angels doing battle for us? A můžete si představit ty anděly, kteří za nás bojují? As Ephesians 6:12 says, jak se píše v Efeským 6. kapitola 12. verš. Neboť náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. So over the course of this weekend, we're going to try to understand what this battle is all about. Takže během těchto přednášek se pokusíme zjistit, o čem there may even be people in this room that have never heard of that battle before. O čem tento souboj je. A v této místnosti možná nikdo ani někdy neslyšel o tomto boji. Why is Satan so passionate about music? Proč mu tak záleží na hudbě? Well, is music a powerful thing, first of all? No, je hudba mocná věc? Does it move our emotions? Hýbe našimi emocemi? Does it draw us close to God? Přitahuje nás blíže k Bohu? Can music also corrupt us? A může nás také zkazit? I remember a lot of the times when I was in Brisbane. Pamatuji si ještě, když jsem byl v Brisbaneu, tak hodněkrát I'd be driving my car before I came into the church. Jsem řídil v autě, když jsem jel do sboru. And some days I was in an angry mood. A někdy jsem měl takovou naštvanou náladu. And I'd put on maybe some rap music like Eminem. Tak bych si zapnul třeba nějakou rapovou hudbu, třeba Eminema. And I'd be listening it as I'm driving. A poslouchal jsem, jak jsem jel. And it would make me even more angry. A ještě mě to více rozlobilo. And so the music does have a power to control us. Takže hudba má moc nás ovládat. And we don't even have to know that ourselves. Even the ancient people knew this. A ani to nemusíme dnes objevovat. I už starověcí lidé toto věděli. Aristotle, for example, states. Například Aristoteles řekl, hudba přímo reprezentuje vášně nebo stavy duše jako mírnost, hněv, odvahu, střídmost. Jestliže někdo naslouchá špatnému druhu hudby, stane se z něj špatný člověk. Even Aristotle knew that music can change us. I už Aristoteles věděl, že hudba nás může změnit. But what about modern day science? Ale co moderní věda? Brain specialist Dr. Pellegrino states. Specialista, odborník na mozek, doktor Richard Pellegrino říká, prohlásil, že hudba má neobvyklou moc spustit záplavu lidských pocitů a představ, které mají schopnost okamžitě vyvolat velmi silné změny v emocionálních stavech. A takto ten se zabýval už 25 let práce s mozkem. So music can actually change our emotional state? Takže hudba vlastně může změnit naše emoce. Do you believe that? Věříte tomu? Did you know that in major shopping centers? Víte, že v velkých nákupních centrech a lot of times the shopping center managers, často tam ty manažeři těch center, they employ special music companies to program the music in the shopping centers. Zaměstnávají společnost hudební jenom, aby programovali tam tu hudbu. A you see, during the day our bodies go through a cycle called circadian rhythms. Víte, během dne naše tělo prochází skrz cyklus, kterému se říká cirkadiánský rytmus. You've probably experienced this. Pravděpodobně jste to zažili. You know, in the morning when you wake up, you feel really energetic. Ráno, když se probudíte, tak jste velice energetiční. And then maybe after lunch you're just like, oh, I just want to sleep. A třeba po obědě se vám začne z ničeho nic spát. And these are the cycles our body goes through during the day. A to je takový cyklus, skrz který naše tělo během dne prochází. And the managers of shopping center know that if you go into their shops, a ty manažeři těch obchodních center vědí, že když jdete do jejich obchodu and you feel tired, a připadáte si unavený, you won't want to buy their clothes. Nebudete si chtít kupovat jejich oblečení. So what they do is they increase the tempo of the music. Takže co oni udělají, je, že zvýší tempo té hudby. And then if you're at a point where your rhythm's at its highest, a potom, když jste zase v bodě, kdy je váš rytmus na vrcholu, and you're really excited, a jste takový nadšený, energický, you may want to go to the beach. třeba by se vám chtělo jít na pláž. I should probably say mountains because it's Czech. Nebo třeba k horám, protože jsme v Čechách. But yeah, so they know that, so they mellow the music. Ale oni to vědí, takže tu hudbu sklidní.
So they know the power of music. Oni znají sílu hudby. A very interesting quote by a man who wrote a book called The Brain in Ecstasy. Velice zajímavá citace od člověka, který napsal knihu Mozek pod extází. He states, A on říká, hudba se zdá být nejbezprostřednějším uměním ze všech. Hudba nás ovládá, je to opravdu, jako by někdo jiný vstoupil nejen do našich těl, ale do našich záměrů a převzal nad námi moc. do you think music can control a person's actions? Myslíte si, že hudba může ovládat vaše akce? Well, did you know that music is such a controversial thing? Věděli jste, že hudba, tak kontroverzní téma, Is a great influence on our young people as well? hodně ovlivňuje naši mládež? A recent study showed that Nedávná studie ukázala, že průměrný teenager do 16 let poslouchá hudbu okolo 40 hodin týdně. so the average teenager listens to 40 hours of music a week. Že průměrný teenager poslouchá 40 hodin muziky týdně. Tell me, how many hours does the average teenager often spend with their parents? Řekněte mi, kolik času tak průměrně stráví teenagery se svými rodiči? Who do you think they're getting their messages from? Odkud si myslíte, že mají tyto mladí svoje Sometimes teenagers are getting more messages from the music they listen to than their own parents. A tak někdy získávají více informací z hudby, kterou poslouchají, než od svých vlastních rodičů. Do you think music has an influence? Myslíte si, že má hudba na ně vliv? We need to examine these things. Musíme tyhle ty věci zkoumat. As the Bible tells us, Jak nám říká Bible, horlivě usiluje, aby se před Boha postavil jako člověk osvědčený, pracovník, který se nemusí stydět a který správně rozděluje slovo pravdy. the Bible demands us to examine these things. Bible po nás chce, abychom zkoumali tyto věci. We need to understand where music lies in Scripture. A musíme rozumět tomu, jak je to s hudbou v Bibli. What is right, what is wrong. Co je správné, co je špatné. So I'm going to, for this first presentation, just establish a little bit of a background about the music industry. A tak pro tuto prezentaci chci ustanovit trochu pozadí pro hudební průmysl. So is the music industry in the world good or evil? Je hudební průmysl světový dobrý nebo špatný? Well, first of all, for those who don't understand where the music industry began, No, takže nejdříve pro ty, kteří nevíte, kde začal hudební průmysl. the modern secular music industry as we know today, Moderní hudební průmysl, který dnes existuje, it came from the African slave migration from Africa to America. přišel z migrace otroků z Afriky do Ameriky. Many slaves were brought over that were heavily into voodoo. A bylo přivedeno hodně otroků, kteří byli do voodoo, kteří dělali voodoo. They came into a culture that was heavily controlled by Protestantism and Catholicism. A přišli do kultury, která byla hodně ovládaná protestantstvím a katolictvím. And it was forbidden for them to share that music. A bylo jim zakázáno, aby sdíleli tuto hudbu. So over time the music began to change. A tak se časem ta hudba začala měnit. They began to use the same music but different lyrics. Oni začali používat stejnou hudbu, ale jiné texty. And when finally the slaves were free, A tak, když byli nakonec ti otroci svobodní, a revolution in music took place in New Orleans. tak se v New Orleans odehrála hudební revoluce. And suddenly the music from the voodoo and the music from Christianity and the music from the world all became mixed. A tak najednou ta hudba z voodoo, ta hudba z křesťanství a ta hudba z celého světa se smíchala. And to keep it simple, the modern music that we know today was born. A abychom to zjednodušili, tak hudba a styl, který máme dneska, se zrodil. A couple of examples. Pár příkladů. Robert Leroy Johnson. He was one of the first really big blues and rhythm artists to come about.
byl jeden z prvních bluesových rytmických umělců, kteří přišli. Now he has a very interesting story. A on má velice zajímavý příběh životní. Robert Johnson didn't have any musical talent. Neměl žádný hudební talent. As a matter of fact, you can go to YouTube this day. A i dnes můžete jít na YouTube. And you can find interviews of people who talk about Robert Johnson. A můžete si najít rozhovory s lidmi, kteří o něm mluví. Who knew Robert Johnson when he was a child. Kteří ho znali, když byl ještě dítě. And they said he had no musical talent. A oni říkají, on neměl žádné hudební nadání. But one day Robert Johnson decided to leave town. Ale jednoho dne se rozhodl, že odejde z města. He was just gone for a short amount of time. A odjel jenom na chvíli. And he came back and suddenly he had amazing musical talent. A vrátil se a najednou měl úplně úžasné hudební nadání. No one could understand why. A nikdo nerozuměl, jak to, proč. But he was a brilliant musician. Ale byl úplně geniální hudebník. So how did he get this skill? A jak získal tyto schopnosti? Well, in the secular museum, the Rock and Roll Hall of Fame, it states. V sekulárním muzeu v Síni slávy je napsáno, že Robert Johnson stojí na rozcestí americké hudby, stejně jak to vypráví populární lidová legenda. Stál na rozcestí v Mississippi a prodal svou duši ďáblu výměnou za schopnost skvěle hrát na kytaru. He sold his soul to the devil in exchange for guitar playing powers. Prodal svou duši ďáblu výměnou za schopnost hrát na kytaru. The story the testimony of Robert Johnson goes like this. A jeho svědectví je takové. When he left town, he was on the crossroads of Route 66. Když odešel z města, byl na křižovatce se silnicí 66. And there he states himself in his own testimony. A tam říká ve svém vlastním životopise, that an angel appeared to him. Se mu zjevil anděl. And said that he would have music ability. A řekl, že bude mít hudební nadání. If he dedicated his life to this cause. Pokud svůj život zasvětí tomuto cíli. Who do you think that angel was? Kdo si myslíte, že byl ten anděl? Was it God's angel? Byl to Boží anděl? No. Ne. And often we find this in the music industry repeated over and over again. A často nacházíme podobné příběhy, které se opakují znovu a znovu. People dedicating their lives to the devil's cause. Lidé, kteří své životy zasvěcují ďáblovi plánu. In exchange for fame and fortune. Výměnou za slávu a bohatství. And first of all, is it really possible to sell your soul? Za prvé, je to opravdu možné prodat vaši duši? No. Ne. There is always hope for everyone out there. Pro každého je vždy naděje. As long as probation's open, tak dlouho, dokud neskončil soud, there is always hope. Tak je pořád naděje. You know why? A víte proč? Because God is stronger. Protože Bůh je silnější. So at any time Robert Johnson could have come to God. Takže Robert Johnson kdykoliv mohl přijít k Bohu. But it's because he chose not to. Ale je to protože si zvolil to neudělat. But do we see this happening? Is this just a random coincidence? A je tohle to jenom náhoda? Or maybe Robert Johnson was telling a lie? Nebo prostě lhal? Well, let's continue. No, pojďme pokračovat. Elvis Presley. Elvis Presley. Does he have a similar story? Má podobný příběh? Sometimes a lot of people in the church think Elvis Presley was a Christian. Někteří lidé v církvi si často myslí, že byl křesťan Elvis Presley. But was he really? Ale opravdu byl křesťan? Elvis Presley, here's a quote by a man called Larry Geller, a very close friend to Elvis Presley. Tady je citace od Larryho Gellera, blízkého přítele Elvisa Presleyho. He states about Elvis. A říká o Elvisovi. He didn't think Jesus was the only beloved son of God. Nemyslel si, že Ježíš byl jednorozený Boží syn. He thought that all people had Christ in them and had the same potential. Myslel si, že všichni lidé mají Krista v sobě a mají stejný potenciál jako on. His conception of Jesus Christ differed from the Jesus depicted by modern Christianity. Jeho pojetí Ježíše Krista se lišilo od pojetí představeného moderním křesťanstvím. So something wasn't quite right.
Takže něco nebylo úplně správně. Elvis goes on to say, Tak Elvis dále řekl, or Larry Geller, sorry, goes on to say, Larry Geller povídá, že Elvis prohlašoval, že jeho úkolem bylo využít jeho jméno a vliv, aby uvedl lidi do duchovního světa, který byl používán. Prohlašoval, že tento hlas jej používal jako prostředek k ovlivnění milionů lidí skrze univerzální jazyk hudby. So Elvis says that this voice was using him. Elvis říkal, že ten hlas ho používal. Now you notice I've highlighted that word voice. Všimněte si, že je to zvýrazněné, ten hlas. The reason being is what a lot of people don't know about Elvis. A ten důvod je, protože co hodně lidí neví o Elvisu Presleym, Was he was heavily into the teachings by a lady called Helena Blavatsky. že se hodně zabýval učením paní jménem Helena Blavatsky. And she was a very, you could say, she was basically into witchcraft. A ona byla víceméně, se zabývala čarodějnictvím. And I won't go into much what she says, but she basically believed, let's read it together. A nebudeme úplně do detailu toho, co ona říká, ale víceméně říká, že Satan z Genesis je opravdový stvořitel a dobrotinec, otec duchovního lidstva. So she believed Satan was God. Takže ona věří, že Satan byl Bůh. And finally, Elvis says, A nakonec Elvis říká, jednou v blízké budoucnosti uvidíme, jak budou takzvaní služebníci Boží reagovat, když uvidí, jak se jejich vyčpělé způsoby a celé to staré období začnou hroutit. Každý obdrží to své. Nemohu se dočkat příchodu této nové doby. so do you think Elvis Presley was a Christian? Myslíte si ještě, že Elvis byl křesťan? No. Ne. And you know, as we go through the music industry and its history, A tak, jak jdeme hudební historií toho průmyslu, we see the same story over and over again. tak vidíme stejný příběh zas a znovu. Jimi Hendrix says that he was into witchcraft. Jimi Hendrix říká, že se zabýval čarodějnictvím. The Beatles, once again, another big group. Beatles, další velká skupina, The same thing. stejná věc. And often they would hide images in their album covers. A často skrývali do obrázků na těch svých albech. Here's one particular image. A tady je jeden takový obrázek. They hid this man in this album cover, and his name was Aleister Crowley. Skryli tohoto muže na to album a on se jmenuje Aleister Crowley. He was a high priest in witchcraft. On byl vysoký kněz v čarodějnictví. So over and over again we see the same story. Takže zase a znovu pořád dokola vidíme podobný příběh. What did the Beatles say? Co říkali Beatles? Křesťanství skončí, ustoupí a zmizí. Prokáže se, že máme pravdu, jen počkejte. Jsme mocnější, než kdy byl Ježíš. Do you believe there is a great controversy between good and evil happening in our music industry? Věříte, že je veliký spor mezi dobrem a zlem v našem hudebním průmyslu? Are a lot of modern day artists fighting against God? Bojuje mnoho moderních umělců proti Bohu? Once again, the Rolling Stones, another famous group. Další známá skupina Rolling Stones. In their lyrics, they sing about the devil. Ve svých textech zpívají o ďáblu. And you see it over and over again. A můžeme to vidět zas a znovu. The Beach Boys, what do they say? A co říká další kapela? Beach Boys. Praktikovali jsme kouzelnictví, abychom dělali kouzelnickou hudbu. Doesn't matter where you look in the music industry, you see the same story. Nezáleží, kam se kouknete v hudebním průmyslu, všude vidíte stejné věci. A lot of people saying that they worship the devil. Hodně lidí, kteří říkají, že světí ďábla. But is this just something that's in the past? A je to jenom něco, co bylo v minulosti? Or does it happen a lot today as well? Nebo se to děje dnes hodně pořád? Další video. Once again we have another video of some modern albums. A tak tady zase máme video některých moderních alb. Once again we have the pyramids and the eyes constantly.
Opět tu pořád vidíme ty oka a ty pyramidy. Another group. Další skupina. What do you see in the background? Co vidíte v pozadí? The pyramid and the eye. Pyramidu s okem. It's just a symbol for Satan's kingdom. Je to jen symbol pro Satanovo království. Lady Gaga, same thing. Lady Gaga, to samé. We have the pyramid and the eye. Zase pyramida s okem. Just stop it there. Constantly we see the same thing over and over. Pořád vidíme to samé dokola a znovu. So why? Proč? Is there a war going on against God? Je snad nějaká válka proti Bohu? Yes, there is. Ano, je. Well, Marilyn Manson, a very famous artist, states, velice známý hudebník říká, I don't know if anyone has really understood what we're trying to do. Nevím, jestli někdo opravdu porozuměl tomu, co se snažíme dělat. Snažíme se nalákat lidi. Bob Pittman, former owner and operator of MTV, states, Bob Pittman, dřívější vlastník MTV, říká, at MTV we don't shoot for the 14-year-olds, we own them. My v MTV se nesnažíme zasáhnout 14leté děti. And tell me, vlastníme. What is the symbol you see in the background? A co je ten symbol, který vidíte v pozadí? The apple Eden and the serpent. Jablko v Edenu a had. Who are these people saying they worship? Koho ti lidé říkají, že uctívají? Craig Chicago from the group Jefferson Starship states, Craig Chicago ze skupiny Jefferson Starship říká, rock concerts are the churches of today. Rockové koncerty jsou sbory dneška. Is Satan using music to give across a spiritual message? Používá se tam hudbu, aby předal duchovní poselství? I won't go too much into the details, but a lot of artists give credit to a Lester Crowley in their music. Nepůjdu moc do detailů, ale hodně umělců dává. And once again, se odkazuje na Lestera Crowleyho, tohoto člověka. And once again we see the same thing throughout the music industry. A opět vidíme to samé skrz hudební průmysl. A lot of artists giving credit to the devil. Hodně umělců zdává čest ďáblu. Here we have Marilyn Manson in a second. Za chvíličku tady uvidíme Marilyn Mansona. And he is in his concert. Ten je ve svém koncertu. And he grabs a Bible. A vezme Bibli. And he rips it up. A roztrhá ji. And throws it. A hodí ji na zem. Look, he's even got a pulpit. Like a pulpit. No, jo, má tam i kazatelnu. So what message is he trying to do? Give. Jakou zprávu nám předává? And Marilyn Manson is someone that is very obvious about what he believes. Marilyn Manson je zrovna takový někdo, kdo je úplně jasný. Čitelný o tom, co chce říct. He was even made a reverend in the Church of Satan. A byl dokonce udělali z něj reverenda v sboru satanství. But constantly over and over, we won't go into detail, we see these artists that claim or basically give credit to whom they worship. Ale tak znovu a znovu, a nepůjdeme do detailů, vidíme tyto umělce, kteří vzdávají hold tomu. We have Snoop Dogg, and what do you see in there once again? Tady máme Snoop Dogga, to vidíte? The pyramid and the serpent at the top. Pyramida, je tam had nahoře. We see upside down crosses. Vidíme kříže vzhůru nohama. And even with Eminem. A i Eminem. He says that people look at him like he's a god. A on říká, že se na něj lidé dívali, jako kdyby byl Bůh. And so we don't need to go into too much detail. Even Lady Gaga, very same. A tak nemusíme chodit do detailů, i Lady Gaga. Presentation usually goes a lot longer, but we have to keep it short this one. Prezentace je obvykle delší, ale musíme to teďka zkrátit. Lady Gaga, once again, an emphasis on the eye.
Jak vidíte, má tam blesk na tváři. We have the symbols eye, pyramids, eye. Oku, má tam, vidíte, symboly oko, pyramidu, oči. We have this lightning symbol that you see a lot in her clips. Taky tam je znak blesku, který je hodně v jejich klipech. And for those who don't know, that actually means down with Christianity. Pro ty, kteří z vás, kteří to nevíte, ten znak znamená dolů s křesťanstvím pryč. Lady Gaga actually has video clips. A Lady Gaga má také videoklipy. Where she mocks Jesus. Kde se dělá srandu z Ježíše. Clips where she's supposed to be Mary Magdalene in this clip. V tomhle klipu třeba má být Marie Magdalena. But the clip basically says, I'm in love with Judas, baby. Ale ta písně říká, že miluje Jidáše. And she has pictures on the bikes. A má obrázky na těch motorkářích. All the bikers are apostles. A všichni ti motorkáři jsou apoštolové. So she's just mocking the Christian story. Dělá si toho srandu, zesměšňuje to. Lady Beyoncé, she's the same. A Beyoncé, stejné. She has posters that basically say I am. A na některých plakátech víceméně říká já jsem. So we know that God is the only I am. My víme, že Bůh je jediný, kdo říká já jsem. And it's just a way to blaspheme God. A je to jeden způsob, jak mluvit proti Bohu. And even her costumes have these interesting pictures on them. A i její kostým má takové zajímavé obrázky na sobě. As you'll see. Jako vidíte. And this is just a ancient god called Baphomet they worship. A tohle je pravěký bůh Baphomet. And over again we see the same thing. A pořád dokola vidíme stejné věci. It makes me sad sometimes. Jsem z toho občas smutný. Because you know what, Lady Gaga, she can go to heaven. Protože víte co, třeba Lady Gaga může jít do nebe. If she accepts Christ. Když přijme Krista. Salvation is open to all these people. Spasení je otevřené pro všechny tyto lidi. But for whatever reason they've chosen a life of fame and fortune. Ale z nějakého důvodu si zvolili život slávy a peněz. And somehow become corrupt. A nějak je to zkazilo. And these artists are constantly doing all these symbols. A všichni tito umělci pořád dělají tyto symboly. Rihanna, it's the same thing. U Rihanny je to stejné. We see the goat sign, we see the eye sign, the pyramids. Vidíme znaky kozy, oka, tu pyramidu. And then we see little puppies. A pak se můžeme kouknout na štěňátka. Every now and then it's nice just to take your mind off this stuff. Because it's sad. It really is sad. But there is a point. There is a point I'm trying to make with the little puppies here. Někdy je lépe se trochu odvrátit zase od těch špatných věcí a podívat se na něco takhle pěkného. Ale chtěl bych i u těch štěňátek udělat nějakou pointu. You see, the devil's latest strategy is to take things that are innocent. Ďáblova poslední strategie je vzít věci, které jsou nevinné, and corrupt them. A zkazit je. Like he'll take groups that are meant for young little girls and boys. Třeba vezme si skupinu, která je zaměřená na malé děti. Like NSYNC. Jako třeba NSYNC. And even NSYNC, in their lyrics, they hide things. A i oni ve svých textech skrývají věci, ukrývají. They actually say, we don't need all these prophecies. A zpívají tam, nepotřebujeme všechna ta proroctví. Telling us what's a sign. Která nám říkají o znamení. Leave your doubts and your fears behind. Don't worry. Opusťte své pochybnosti a svůj strach. We don't need the prophecies of the Bible. Nepotřebujeme potřebujeme proroctví Bible. Just have fun in life. Prostě si užívejte život. It's the same thing. It's a war against God. Je to zase to samé, je to válka proti Bohu. We see the Disney artists that a lot of the girls like.
Vidíme umělce od Disneyho, na které hrají malé děti. The Hannah Montanas. Hannah Montana a podobné. They start out innocent. Oni začínají nevinné. Then eventually they begin to change. Ale postupně se mění. They get a big following of millions of young girls. A následuje miliony malých holek. And then suddenly we have the Hannah Montana of today. A pak najednou můžeme vidět, jak vypadá dnes. A very bad role model. Velice špatný model životní. And millions of girls follow. A miliony holek ji následují a sledují. And sorry, any young girls here? A omlouvám se, holky. It's the same for the Justin Biebers of the world. Je to stejné se všemi těmi Justiny Biebery ve světě. What do we see? Co vidíme? Once again, the symbols of the eye. Zase symboly oka. These artists, they're all into the same things. Všichni tito umělci jsou ve všech těch stejných věcech. Katy Perry, another big artist. Speak through a few. Další umělec, Katy Perry. Once again, same thing. What do we see? Zase stejná. Co vidíme? Pyramids. Pyramida. Her on top of the pyramid. Ona na vrcholku pyramidy. And the eye symbols. So yeah, once again, Katy Perry, the same thing. The same symbols. Takže i tady můžeme vidět další ty symboly oka. So it's very common in the music industry. The more you look into it, the more these artists are into spiritual things, into witchcraft. A je to velice běžné u všech těch umělců. Čím blíže se díváte, tak všichni jsou do spiritualismu. It's all the same thing. A je to pořád to samé. So, what about... You know, it doesn't matter how many times I do these presentations, there is always a spiritual war and it's over the equipment. Nezáleží na tom, kolikrát dělám tyhle přednášky, pokaždé je tam válka a vždycky je to o ty techniky. So what about the beautiful city of Czech? Co takhle o krásném městě Praze? Could it be the same? Mohlo by to být stejné u nás? Could we see the same type of symbols happening? Mohli bychom i u nás vidět stejné symboly? Could some of these artists, like the Veronas and the Tommy Pavlovics, mohli by třeba ti naši umělci, jako je Verona a Tommy Pavlovič, very similar? být podobní? The Teresa Hrndalova, I'm saying it right. Is it very similar? Je to podobné v nich? Well, I found this interesting picture. Našel jsem tento zajímavý obrázek. Of one of the popular. Do you know this image? Do you know this? Yes. Znáte tento obrázek? Well, do you think it's the same story? Myslíte si, že je to podobné? Once again, what do we see? Lots of eyes. Opět vidíme mnoho očí. Are you getting the picture? Chápete to? Do you believe we are in a spiritual battle? Věříte, že jsme v duchovním souboji between good and evil? Mezi dobrem a zlem? Do you believe that the devil in this day and age is doing everything in his power to try to take as many people as he can? Věříte, že se ďábel dnes snaží získat všemi silami tolik lidí, kolik jenom může? To turn their minds against God. A obrátit jejich mysli proti Bohu. Before we see Jesus coming in the clouds of glory. Než uvidíme Ježíše, jak přichází ve své slávě. So before we see Allah, the Father, the Son, come down with all the angels in heaven. Než uvidíme Boha, Otce, Syna a se všemi anděli, jak přichází ve slávě k nám. To take us home. Aby nás vzali domů. Well, as I want you to continue to come back for these presentations today, we'll have a break in a moment. Tak bych byl rád, kdybyste přišli na další přednášky, za chvíli bude přestávka. We've just had a brief look at the secular music industry. Teď jsme měli jenom takový krátký pohled na sekulární hudební průmysl. But is the same thing happening in the Christian music industry? Ale děje se to samé i v křesťanské hudební scéně. And something even greater. Možná i něco většího.
Has God left in the Bible evidence Nechal nám Bůh v Bibli důkaz, that music will play a major role in last day events? že hudba bude hrát velikou roli ve událostech posledních dní. Stay tuned and make sure you come back for our main service, because you will be blown away what the Bible says about music. A tak určitě přijďte na ty další přednášky a budete ohromeni tím, co říká Bible o hudbě. If we could just all bow our heads and we'll have a word of prayer. Kdybychom všichni mohli sklonit hlavy a budeme se modlit. Dear Heavenly Father, Velký nebeský Otče, Lord, we thank you so much that we can have open minds. Pane, děkujeme ti tolik, že můžeme mít otevřené mysli. And that we can study these topics in love. A že můžeme tyto témata studovat s láskou. Ultimately, God, you are in control. A že nakonec ty to všechno máš pod kontrolou. And in the end, you will win. A ty jsi nakonec vítěz. But Lord, may as many people as possible Ale Pane, ať tolik lidí, kolik je možné, make it into the kingdom of God. prosím, ať se dostanou do nebe, do tvého království. And may we not be deceived by Satan's tactics, A ať se nejsme svedení taktiky satana, but fall before you and surrender our hearts to you. ale padneme před tebou a odevzdáváme